Je to jedno z největších podzemních vojenských velicích středisek na světě. Je zodpovědné za ochranu vzdušného prostoru nad celou Severní Amerikou. Dokáže monitorovat nepřátelské střely kolem celé zeměkoule. Má za úkol zabránit, aby se opakovaly události z 11. září. Je skryto hluboko pod horou. NORAD, severoamerické velitelství protivzdušné obrany. Zdejší nejmodernější počítačové systémy jsou propojeny s celosvětovou sítí satelitů, senzorů a radarů pro včasné varování. NORAD sleduje všechny supertajné zpravodajské informace získávané prostřednictvím této sítě. Jeho hlavní úkol spočívá v jejich vyhodnocování a monitoringu vzdušného prostoru, aby dokázal odhalit blížící se úder proti Severní Americe. Hodnotí potenciální hrozby a koordinuje vojenskou reakci, díky čemuž mají jednotky Spojených států dostatek času nepřítele zadržet nebo sestřelit. Tuto obrovskou stavbu obsluhuje kolem 15 000 vojenských a civilních zaměstnanců ozbrojených sil Spojených států a Kanady. Jsou na stráži 24 hodin denně, 365 dní v roce. Jejich moto zní odrať, odhal a ubraň. Úmysl vybudovat velící středisko takových rozměrů se poprvé objevuje během napjaté soutěže v atomovém zbrojení mezi Spojenými státy a Sovětským svazem. Potřeba zřídit NORAD začíná být zcela nevyhnutelná 29. srpna 1949, kdy Sovětský svaz provádí úspěšné zkoušky své první atomové bomby v Kazachstánu. Pozice Spojených států jako vedoucí světové velmoci je ohrožena. Spojené státy a Kanada zřizují NORAD, severoamerické velitelství protivzdušné obrany, aby dokázali čelit případné atomové hrozbě ze strany Sovětského svazu. Do roku 1958 spoléhá vyhledávací systém NORADu na síť 57 radarů umístěných za severním polárním kruhem, zvanou Distance Early Warning Line, tedy vzdálená linie včasného varování. NORAD však má svou achillovou patu, samotné velící středisko. To pracuje ve staré nemocnici v centru Colorado Springs. Ačkoliv leží v těsné blízkosti dalších vojenských zařízení, včetně základny vzdušných sil USA, představuje jeho budova postavená již v roce 1923 zranitelný cíl. Velitel tehdy prohlásil, máme problém. Kdokoliv může projet kolem a obyčejnou bazukou knockoutovat celé velící středisko. Vojenští představitelé musí zvážit nové umístění velitelství NORADu. Potřebují dobře chráněné místo, kde by mohli postavit prakticky nezničitelnou budovu. Ženisté dostávají za úkol navrhnout nejmodernější vojenskou pevnost. Potřebovali jsme něco, co odolá atomovému útoku, abychom mohli na úder odpovědět. Sověti by to moc dobře věděli a tak by nezaútočili jako první. Alespoň jsme v to doufali. O 17 let dříve řídili armádní ženisté stavbu vojenského komplexu Pentagon a později v 50. letech budování supertajných raketových bunkrů. Koncept komplexu ukrytého v hoře se však objevuje v době, kdy byla inženýrská technologie relativně prostá a omezená. V roce 1958 stále ještě počítače, tak jak je známe dnes, neexistovaly. Inženýři při stavbě tohoto objektu používali logaritmické pravítko. Vojenští inženýři nejprve vybírají pro megastavbu tři různé lokace. První možností je podzemní betonový bunkr stejného druhu, jako se stavěly za druhé světové války. Druhou možností je umístit NORAD do zrušeného dolu. A třetí eventualitu představuje nejnáročnější řešení, umístění NORADu uvnitř hory. Přírodní 600 metrů silný žulový štít přesvědčil inženýry postavit NORAD uvnitř hory. V další fázi je třeba najít vhodnou horu. Hledání začíná hned v bezprostřední blízkosti, ve skalistých horách v Colorédu. Brzy se výběr zužuje na dvě hory, 2874 metry vysoký Blodgett Peak a 2917 metrů vysokou Cheyenne Mountain.
Aby inženýři vybrali nejlepší místo, musí provést analýzu vzorků skal z obou hor. Tento test má rozhodnout, která z nich bude poskytovat podzemní megastavbě silnější ochranu. Najaté helikoptéry dopravují na místo muže, generátory a těžké vrtací přístroje pro získávání vzorků ze skal. Na obou horách průzkumné čety vyvrtávají díry o průměru 7,5 cm a hloubce až 490 metrů. Do průzkumných vrtů spouští fotoaparáty, aby získali snímky struktury skal uvnitř hor. Testy ukázaly, že v Blodgett Peak je ve srovnání s Cheyenne Mountain mnohem více vody. Druhá hora měla také mnohem tvrdší a pevnější skálu. Díky stabilnější struktuře skal je za nový domov Noradu vybrána Cheyenne Mountain. Nyní musí inženýři připravit plán projektu. První fáze. Vyhloubit uvnitř hory tunely, jeskyně a rezervoáry pro vojenské zařízení o rozměru celkem 20 000 metrů čtverečních. To je plocha odpovídající 5 fotbalovým hřištím. Druhá fáze. Postavit soběstačné městečko s 12 navzájem propojenými budovami pro personál s vlastními vodními nádržemi, zásobou paliv, elektrárnou a větracím systémem. Stejně jako Pentagon má být toto městečko v provozu 24 hodin denně. Zaměstnanci budou obsluhovat zhruba 800 pultů a 1000 počítačů v předpokládané tisícovce kanceláří. V Noradu mají být umístěny také relaxační prostory jako tělocvična, obchodní koutek a bufet. Mnoho detailů zůstává tajných kvůli vysokým bezpečnostním opatřením. Zvláště jedna charakteristika však vyděluje toto velitelství od všech ostatních. Je to jeho schopnost dokonale se uzavřít v případě atomového útoku. Norad musí zůstat v provozu a udržet svůj personál naživu celých 30 dní bez jakékoliv podpory přicházející z vnějšího světa. Ve třetí fázi budování Noradu nainstalují technici výkonné vědecké počítače propojené s pozorovacím systémem, schopným monitorovat aktivitu střel kolem celé zeměkoule. Jako v zařízení s nejvyšším stupněm utajení panují v Noradu ty nejpřísnější bezpečnostní opatření. Stavba tohoto vojenského velitelství představuje výzvu, s jakou se inženýři dosud nesetkali. Dříve, než mohou stavební práce vůbec začít, je nutné vyvést ze srdce hory 700 000 tun žuly, což odpovídá hmotnosti téměř 4 000 dopravních proudových letadel. Koncem září 1959, dva roky po vzniku původní myšlenky vybudovat Norad, narážejí stavební čety na první překážku. Inženýři umístili vstup do severního tunelu 300 metrů nad úpatím hory. Toto místo je ale moc daleko a muži s technikou se k němu nedokáží dostat. Než se pracovní čety mohou vůbec pustit do práce, musí být naplánována a připravena 6 kilometrů dlouhá cesta. Dokončit přístupovou cestu z Colorado Springs do výšky 300 metrů trvá přes 2 měsíce. V listopadu 1959, kdy už je cesta téměř připravena, aby mohl začít transport pracovních čet a vybavení, se celý projekt se skřípotem zastavuje. Co způsobilo problémy tentokrát? Peníze. Kongres neschvaluje pro projekt Norad dodatečné finanční prostředky. Počátkem roku 1960, kdy hrozba atomové války stále představuje děsivou realitu, je zcela možné, že Norad, americké středisko včasného varování, nakonec vůbec nevznikne. Listopad 1959. Američané po celých Spojených státech žijí na pokraji atomové války. Vláda Spojených států se pouští do budování projektu, který považuje za jediné schůdné řešení. Supertajný vojenský komplex, schopný vidět do všech koutů světa. Sotva však stavební čety dokončují přístupovou cestu v ceně $1 milionu, vláda celý projekt odepisuje.
Náklady na dokončení projektu jsou odhadovány na více než 26 milionů dolarů a vojenští představitelé původní plány projektu neustále aktualizují a doplňují. Trvá dalších 16 měsíců, než kongres na podzemní megastavbu schvaluje plány a finanční prostředky a stavba může urychleně pokračovat. Jakmile dostávají zelenou od kongresu, uspořádávají vojenští představitelé veřejnou slavnost k příležitosti zahájení výkopových prací na své supertajné pevnosti. Je to signál Sovětskému svazu, že Spojené státy berou hrozbu atomového konfliktu velmi vážně. Norad nebyl žádným tajemstvím. Jediné, co bylo skutečně tajné a zůstalo v utajení až do 80. let, byla přesná síla štítu tohoto zařízení. Tedy jak silnému atomovému výbuchu dokáže odolat. 16. června 1961 odpalují nejvyšší armádní představitelé první nálož. Po třech letech komplikací je konečně naplno zahájena stavba Noradu. Začíná vykopáním obrovského tunelu. Skupina 90 dělníků musí během jediného roku vyhloubit prostor o rozměru 20 000 metrů čtverečních a přemístit 700 tun žuly. V hoře připravuje dva hlavní tunely a 7 jeskyní vysokých 18 metrů, což odpovídá zhruba 5,5 podlaží. Tyto protáhlé místnosti mají poskytnout ochranný krunýř 12 propojeným budovám pro zaměstnance a třem průmyslovým stavbám, včetně elektrárny, celkem téměř 10 000 metrů čtverečních. K těmto budovám měly vést oba tunely, každý přicházející z jiné strany hory. Pracovní čety musí nejprve vykutat tunely. Od prvního dne čelí inženýři jedné z největších překážek, jak zabránit tisícům tun kamení a skalních úlomků, aby celý projekt nepohřbili. Odcelování skal je nejrychlejší a nejlacinější způsob hloubení v žule. Inženýři zkouší tradiční techniky odpalování, kdy se dynamit napěchuje do vyvrtaných děr. Brzy si ale uvědomují, že tímto způsobem mohou narušit a uvolnit skálu. V nejčernějším případě by se na ně mohl zhroutit strop jeskyně. Pracovní čety musí najít lépe kontrolovaný způsob odpalování skal, který by nenarušoval stěny. Doktor Paul Worsley, expert na odpalování trhavinami, pomáhal při stavbě Noradu. Ukazuje nám, jak mohou tradiční metody odpalování uvolnit skály, které se potom rozpadají a hroutí. Všechny tyto praskliny způsobil výbuch. Není problém uvolnit kameny pouhýma rukama. Jde to úplně lehce. Pokud mě na to stačí ocelová tyč, tak si představte, co by způsobila tlaková vlna po atomovém výbuchu. Aby se tomu zabránilo, využívají při hloubení novou techniku, vyvinutou v roce 1956, zvanou Smooth Wall Blasting. Inženýři vypočítají model výbuchu a nakreslí několik klenutých čar na stěnu. Poté opatrně vyvrtají podél těchto čar díry, do kterých volně umístí velké dynamity. Klíčem k úspěchu je správné načasování. Každý oblouk musí být odpálen směrem dovnitř v přesně dané sekvenci. Na vnějších obloucích se skála odlomí velmi čistě a zůstane jen hladká zeď. Doktor Worsley ukazuje tuto techniku. Všichni jsou v bezpečné vzdálenosti a začíná odpočítávání. Pozor! 3, 2, 1! A výsledek? Zdi se nehroutí. Hezká, docela hladká zeď, téměř bez prasklin. Méně prasklin znamená stabilnější stěny a přesně toho také na podzim 1961 dosahují dělníci a inženýři při stavbě Noradu uvnitř Cheyenne Mountain.
Pokud by při stavbě nevyužili tuto vylepšenou a přesnou odpalovací techniku, měli by jen minimální naději vybudovat zařízení, schopné odolat atomovému výbuchu. Pracovní Chetty stále musí splnit termín, ukončit výkopové práce do června 1962. Dělníci pracují na 3 směny po celý den, 6 dnů v týdnu. Navíc musí postupovat souběžně z obou stran hory. Podle plánu se mají oba týmy setkat uprostřed hory a tam vyhloubit hlavní prostory pro 15 budov. Na jižní straně hory vrtá jeden tým přístupový tunel pro ventilační systém dlouhý přes 800 a vysoký přes 5 metrů. Na severní straně musí druhý tým vyhloubit hlavní vchod do megastavby. Jejich tunel je kratší, 430 metrů dlouhý a necelých 7 metrů vysoký. Výbuchy a výkopové práce na 100-metrových tunelech skrze horu zabírají čas. Všechny tíží stejná otázka. Stihneme vybudovat velící středisko dříve, než Sověti zaútočí? 13. srpna 1961 začínají Sověti stavět berlínskou zeď. O 3 týdny později zahajují zkoušky nové generace atomových bomb. Pro dělníky představuje stavba Noradu závod s časem. Norad má sloužit jako odstrašující zařízení proti nepřátelské supervelmoci. Pouhé 3 měsíce po zahájení prací dosahují dělníci prvního zlomového bodu. 7. října 1961 se oba týmy pracující na severním a jižním tunelu setkávají. Společně uvolnili a odstranili přes 1400 metrů pevné žuly. Dosáhli obrovského úspěchu, ale tunely představují jen přístupové cesty k hlavnímu úkolu. Uvolnění prostoru pro 7 centrálních komor Noradu, dosud nejnáročnějšího úkolu. Pracovní Chetta má jen 8 měsíců na dokončení celé výkopové fáze stavby Noradu. Skličující úkol. V samém srdci hory, kde mají tyto prostory vzniknout, naráží inženýři na další závažnou překážku. Vzorky žuly získané z vrtních sond odhalují nebezpečné trhliny ve stropu jeskyně, které mohou celý mnohamilionový projekt ohrozit. 30. října 1961 testují Sověti zatím vůbec nejsilnější atomovou zbraň. 57-megatunovou carskou bombu, která je téměř 4000krát mocnější než bomba schozená na Hirošimu o 16 let dříve. Dopad výbuchu je znát i na druhé straně světa v Cheyenne Mountain v Coloradu, kde inženýři staví supertajné velicí středisko schopné přežít atomový výbuch. Stavební Chetty pracující non-stop odstranili přes 170 tisíc kubických metrů skal, aby získali místo pro 7 centrálních komor. Ale 3 měsíce po zahájení výkopových prací naráží inženýři na nebezpečnou slabinu v geologické struktuře hory. Stačí slabší zemětřesení a velké trhliny nad 3 hlavními komorami mohou způsobit zhroucení celé jeskyně. Inženýři se nyní musí s tímto problémem vypořádat nebo celý projekt ukončit. Nezbývá jim, než se vrátit zpět k plánům a výkresům a pustit se do radikálních úprav. Padá rozhodnutí otočit komory o 70 stupňů a celou stavbu posunout. Nyní jsou trhliny nad budovami kratší a minimalizují tak následky případného zemětřesení nebo atomového výbuchu. Pokud by původní plán nezměnili, pravděpodobně by měli problém. Za A s odstřelováním skály a za B s následky případného atomového útoku, při kterém by vibrace celé hory způsobily zhroucení stropu. Po změně plánu se mohou stavební Chetty pustit do vyhloubení prostorů pro 5 nádrží. 4 z nich budou obsahovat dohromady přes 27 milionů litrů vody, které by stačily k naplnění více než 20 olympijských bazénů. V
páté nádrži budou 2 miliony 270 tisíc litrů nafty, rezerva, která bude pohánět 6 generátorů dodávajících Noradu elektrickou energii. Po dokončení nádrží zbývá už jen několik měsíců do června 1962, termínu pro dokončení výkopových prací. Příroda ale brzy přichystala stavebním četám další překvapení. Inženýři zjišťují, že hora je v některých místech velmi bohatá na vodu. Dokonce tak moc, že i dělníci možná nebudou stíhat odčerpávat. Velké množství vody představuje velký problém, způsobuje totiž ve skále trhliny. Dělníci tak nemají kontrolu nad způsobem, jakým popraskaná skála exploduje. Musí proto najít nový typ výbušniny. Zkouší směs zvanou slury, tedy kaše, vyráběnou z dusičnanu amonného, kterou lze vytvarovat a přizpůsobit libovolné trhlině a celou ji vyplnit. Odpalování celých tun kamení oslabuje strukturu hory. Padá proto rozhodnutí pojistit nestabilní žulovou střechu Noradu obřími ocelovými tyčemi zvanými rockbolts, skalní svorníky. Tyto železné kolíky měří od 2 do 10 metrů a rozhodujícím způsobem zpevňují strukturu stropu. Rockbolts jsou při stavbě tunelu důležité, jejich pomocí se zpevní strop. Tímto způsobem přišpendlíte uvolněné kousky stropu a tím ho celý stabilizujete. Dělníci umisťují ocelové tyče do stěn a stropu komor. Na konci tyče je 20 cm dlouhá štěrbina, do které je vložen ocelový klín. Ten se tlakem zasouvá do ocelové tyče, rozšiřuje její konec a tím celý svorník zakotví ve skále. Pracovní čety umisťují svorníky v přibližně metrových intervalech po všech komorách a tunelech. Každý svorník je ještě utažen proti ocelové destičce na povrchu skalní stěny. Práce postupuje a dělníci objevují další přírodní prvek, který oslabuje skalní stěny kolem nich. Sopečnou horninu zvanou čedič. Ten je měkčí než žula a pokud je vystaven působení vzduchu, začíná chátrat a rozpadat se. Proto dělníci pokrývají skálu cementovou omítkou zvanou gunit, jež po nastříkání stvrdne a zabrání stěnám, aby se rozpadaly. Přes všechny nečekané komplikace stavební čety usilují o dodržení časového plánu. Pracovali 6 dní v týdnu, non-stop. Věděli, že národní obrana, možná dokonce národní přežití, závisí na tom, aby svou práci provedli rychle a správně. Konečně 18. června 1962 jen s 2denním zpožděním dělníci dokončují výkopové práce. První fáze vyhloubení prostoru v hoře je hotová. Z Cheyenne Mountain bylo vyvezeno téměř 450 tisíc tun. O 8 měsíců později jsou inženýři připraveni zahájit druhou fázi výstavby této megastavby a postavit 12 budov pro personál a 3 průmyslové stavby. Navíc 6 generátorů a ventilační systém. Jejich plány však nečekaně převrací na ruby další zádrhel. Nová nebezpečná zbraň. Červenec 1962. Stavební čety pracující 600 metrů hluboko uvnitř Cheyenne Mountain v Colorédu v ní vyhloubili prostory přes 20 000 metrů čtverečních, aby zde postavili jednu z nejdůležitějších megastaveb ve vojenských dějinách. Pevnost uvnitř hory, Norad, se má stát americkou první obranou linií proti nepřátelským hrozbám. Právě má začít druhá fáze stavebních prací. Inženýři navrhli 15 budov, které dokáží přečkat atomový výbuch. Jenže nový technologický pokrok hrozí zničit celý projekt.
9. července 1962 provedly Spojené státy testy atomových zbraní. Ve výšce 320 kilometrů nad Tichým oceánem odpálili atomovou bombu. S nečekaným vedlejším účinkem, nově objeveným jevem zvaným elektromagnetický puls, EMP. Podobná exploze 320 kilometrů nad Kansasem by dokázala ochromit celé Spojené státy vyřazením elektronických zařízení. Schopnost NORADu úspěšně plnit svůj úkol závisí na elektronických přístrojích, které musí být v provozu 24 hodin denně. Inženýři v Cheyenne Mountain si uvědomili, že stovky metrů žuly neposkytují proti elektromagnetickému pulzu žádnou ochranu. Ničivý puls dokáže zastavit jen kov. Funguje stejně jako bleskosvod. Svádí elektromagnetický puls do země. Ale pokrýt všechny kabely a počítače v celém NORADu kovem je nemožné. Stačila by jediná mezera ve štítu a puls by mohl vyřadit celý komplex. V únoru 1963, kdy se už inženýři chystají postavit budovy NORADu, přichází náhle na řešení postavit budovy celé z kovu a uzemnit tak puls. Silné ocelové zdi musí být dovnitř hory dopravovány po částech, jinak by přístupovým tunelem neprošly. Uvnitř hory je pak dělníci svařují dohromady. Ocelové zdi budou chránit citlivé elektronické systémy NORADu převedením případného elektromagnetického pulzu skrze kov do země, která ho absorbuje a neutralizuje. Skutečné práce na ocelových budovách NORADu začínají v březnu 1963. O 7 měsíců později však inženýři naráží na nový problém. Zjistili, že geologické vady ve stropě hlavní komory nevydrží atomový výbuch. Byli přesvědčeni, že tento problém vyřešili přetočením celého komplexu před téměř 2 roky během výkopových prací, jenže se zmýlili. Sice celou stavbu pootočili, ale nad její částí i přesto zůstala trhlina, která jim způsobila hodně starostí. Přímo pod touto trhlinou se má nacházet nejdůležitější budova celého NORADu, velící středisko, místo klíčových pozorovacích systémů. Inženýři proto přicházejí s novým plánem. Vybudují obří betonový krunýř o průměru 15 metrů, který bude procházet jen několik centimetrů pod stropem hlavní komory. Tento krunýř bude chránit třípodlažní velící středisko budoucího NORADu, aby ho nepohřbily tuny padajícího kamení. Veliká kopule dosahující tloušťky od 1 do 4 metrů je vyrobena z betonu vystuženého ocelí. Budou ji podepírat 4 masivní třípodlažní betonové sloupy. Ocelovo-betonový krunýř je tak velký, že musí být vyroben mimo horu a do jejich útrop dopraven po částech vstupním tunelem. Při znovu sestavování uvnitř hory musí dělníci použít hydraulické zvedáky. Betonový krunýř je navíc připevněn k samotnému stropu jeskyně, aby se ještě zvýšila jeho stabilita. O 6 měsíců později je betonový krunýř sestaven a na místě. Nejdůležitější je nyní stavba hlavních budov NORADu. Nicméně inženýři musí překonat další problém. Tlaková vlna způsobená atomovým výbuchem se skrze horu přenese přímo na budovy umístěné v jejím středu, poraní přitom obsluhu NORADu a poškodí citlivé počítače. Inženýři proto vyvíjejí vlastní verzi tlumičů. Obří pružiny vysoké 1 metr a silné přibližně 70 cm. Každá z nich váží 0,5 tuny. Budovy podzemního komplexu bude před jakýmkoliv otřesem chránit 1319 pružin. Žádná jiná budova dosud nevyužila tak novátorskou techniku tlumení nárazů. V dějinách techniky je to vůbec první případ. Krok za krokem pokračují práce na hrubé ocelové struktuře budov NORADu. Po jejich dokončení budou všechny budovy navzájem propojeny a vytvoří tak jakousi mřížku.
Právě v této místnosti, velícím středisku, nakonec technici umístí mozek celého NORADu, globální pozorovací systém. V přilehlých budovách dělníci postaví ostatní zařízení této megastavby, ambulantní oddělení a útulný obchůdek. Je duben 1964. Od zahájení druhé fáze výstavby soběstačného městečka NORADu uplynulo už 14 měsíců. 15 budov je kompletních. Stavební čety nyní zahajují práce na podpůrných systémech. Nejprve postaví elektrárnu, která bude zásobovat celé velící středisko. Jejím základem je 6 turbodieselových motorů. Jedná se o stejný typ, který využívají bitevní lodě. Společně dokáží dodat 10 MW. Tolik elektřiny by stačilo více než tisícovce domácností. Dále jsou připravené nádrže naplněny palivem a vodou. Jedna nádrž obsahuje 6 milionů 800 tisíc litrů vody na pití a vaření. Od slavnostního odpálení prvního dynamitu uplynulo už 3,5 roku. Během této doby dělníci překonali celou řadu překážek, ale NORAD stále zůstává zranitelný jedním smrtelným nebezpečím. Radioaktivním spadem po atomovém výbuchu. Počátkem roku 1965 jsou první dvě fáze výstavby NORADu téměř kompletní. Jsou dokončeny tunely, propojené budovy, 4 vodní a 1 palivová nádrž, elektrárna a ventilační systém. Před zahájením závěrečné třetí fáze, instalací technického vybavení, které bude vojenskou megastavbu řídit, je nutné vyřešit ještě poslední detail. V případě atomové exploze může ničivá tlaková vlna a tepelné záření proniknout do NORADu 3 cestami. Přívodem čerstvého vzduchu a oběma tunely. Tunely jsou navrženy takovým způsobem, aby tlaková vlna jedním pronikla dovnitř hory a druhým ji opět opustila. Ale přívody vzduchu vedou přímo do komplexu budov. Pokud by termonukleární tlaková vlna pronikla vzduchovými kanály, mohla by budovy zničit. Řešením je takzvaná blast valve. Ventil proti výbuchu. NORAD jich využívá celkem 58. Každý z nich váží 3800 kg. Uprostřed těchto přes metr širokých trubek je pohyblivý uzávěr, který ventil otvírá a zavírá. Atomový výbuch způsobí změnu tlaku vzduchu. Během necelé půl sekundy se tyto ventily automaticky uzavřou a utěsní přívody vzduchu vedoucí do podzemního komplexu. Zamořený vzduch poté prochází filtračním systémem zvaným CVR filtr. Čerstvý vzduch prochází těmito filtry, které zajistí, že se dovnitř nedostane žádná radiace, ani chemické nebo biologické prostředky. Je tu však ještě jedna slabina, kterou musí inženýři vyřešit. Vstupní brána komplexu. Musí bezpečně uzavřít celý NORAD během atomového výbuchu. Zde inženýři využívají jiný mechanismus. Inspirací jim jsou dveře od typického bankovního trezoru. Vytvářejí jejich obří dvojče nazvané Blast Door. Jsou přes metr silné a váží 22 500 kg. Hydraulické motory zatlačí řadu ocelových čepů do rámu dveří a uzamknou prostory NORADu bezpečněji než jakýkoliv bankovní trezor. Stejně jako ventily v přívodech vzduchu reagují tyto dveře na změnu v tlaku vzduchu, který způsobí atomový výbuch. S tímto uzavíracím mechanismem je nyní NORAD připraven v případě atomové války zapečetit své prostory. V komplexu je uskladněn dostatek vody, paliva a jídla, celkem 72 tisíc porcí, aby mohl pokračovat v plnění svého úkolu celých 30 dní bez jakékoliv pomoci z vnějšího světa. Koncem podzimu 1965 je všech 15 budov NORADu dokončeno. První dvě fáze projektu jsou dokončeny.
přišel čas zahájit závěrečnou fázi. Zabudovat pozorovací systémy a systémy včasného varování do velícího centra vojenské megastavby. Ačkoliv podrobné informace o těchto zařízeních podléhají utajení, NORAD nijak neskrývá svůj primární úkol – zachytit letadla a střely vypuštěné známým nebo podezřelým nepřítelem. Úkol identifikovat jakoukoliv vzdušnou zbraň vstupující do vzdušného prostoru nad Severní Amerikou spočívá na bedrech lidí sloužících v NORADu. Třetí fáze budování komplexu znamenala impozantní podnik. Počítačoví experti jsou v permanentním boji proti stále vyspělejším technologiím. Přesto je začátkem ledna 1966 úkol hotov. Ve velícím středisku NORADu je nainstalován počítač Philco 200S, jeden z nejrychlejších vědeckých superpočítačů své doby. Mozek NORADu je na svém místě a v akci. 20. dubna 1966, po více než 6 letech od zahájení stavebních prací, je velitelství v centru Colorado Spring uzavřeno a velící středisko přesouvá řízení svých operací do Cheyenne Mountain. Celý projekt stál 142 miliony dolarů, což dnes odpovídá více než 18 miliardám dolarů. V NORADu pracují stovky civilistů po boku 600 vojáků americké armády, letectva, námořnictva, námořní pěchoty a kanadských ozbrojených sil. Od pilotů až po brigádní generály. Práce v NORADu neustává ve dne ani v noci. Osmihodinové služby se střídají 7 dní v týdnu, 24 hodin denně. V jídelně podávají jídla 4x denně, včetně jednoho jídla pro noční směnu přesně o půlnoci. Podzemní pracovní prostředí se výrazně odlišuje. V NORADu nejsou žádná okna. V celém komplexu schází jakýkoliv propracovanější design, podobně jako na nižších palubách bitevních lodí. Pro některé lidi je práce v tomto prostředí velmi složitá. Nevidíte slunce, necítíte vítr ani žádné změny teplot. Může to být velmi náročné. Vláda vybavila tuto megastavbu nejlépe, jak to bylo možné. NORAD představoval sdělení celému světu a především sovětskému bloku, že na Spojené státy sice lze zaútočit, ale oni potom úder vrátí plnou silou. NORAD pečlivě monitoruje americké hranice před vzdušným útokem ze Sovětského svazu celých 20 let. Poté se však v listopadu 1989 největší nepřítel Spojených států a hlavní důvod existence NORADu hroutí. Sovětský svaz, nepřítel, který přiměl Severní Ameriku vybudovat nezničitelnou pevnost, kolabuje. Studená válka oficiálně končí. Hodně lidí věřilo, že po skončení studené války klesla také pravděpodobnost útoku ze zahraničí a že NORAD zastaral. Ale byla to pravda? Spolu se změněnou situací ve světě se mění také mise NORADu. Úkol pozorovat celý svět se pro něj rozšiřuje o sledování takzvaných darebných národů, jako je Severní Korea nebo Irán. Vojáci varují před teroristickými útoky řízenými střelami, ať už je odpalují odkudkoliv na zemi. Úspěšné plnění tohoto úkolu závisí na kompletním přebudování střediska. Je to jako s Volkswagenem. Po celé roky vypadá pořád stejně, ale jeho motor neustále dolaďují a zdokonalují. Přesně to se tvrdí o té hoře. Zvenku bude vypadat pořád stejně, ale uvnitř ji budeme dolaďovat a přizpůsobovat současným potřebám. Tyto potřeby vyžadují, aby byl mozek NORADu, jeho supertajný superpočítač, neustále upgradeován a aktualizován. Ačkoliv pozorovací systémy NORADu dokáží odhalit 10-centimetrový předmět na zemské oběžné dráze, nepřipravili velící středisko na tragédii 11. září roku 2001. 11. září ráno jsme dostali informace, že by se Cheyenne Mountain mohla stát cílem některého z letadel. Toho dne jsme zavřeli hlavní bránu. Byl to planý poplach. Přesto ale teroristické útoky 11. září přinutili NORAD ještě jednou přizpůsobit aktuálním požadavkům svou funkci a své úkoly. NORAD se musí nejen připravit, ale především musí dokázat předejít nepředvídatelným teroristickým činům v budoucnosti. Hrozba se stala mnohem asymetričtější. Tím mám na mysli, že se nyní potýkáme s terorismem. Tentokrát to není medvěd, ale klub kohadů.
4. března 2005 odhalili představitelé NORADu největší inovaci od otevření pevnosti v roce 1966, nově vybavené velící středisko. Zůstalo uvnitř skalní komory vyhloubené před více než 4 dekádami, ale prodělalo velké změny. Nyní se přesvědčíme, že už nepotřebujeme Hollywood, aby to vypadalo, že naše úkoly plníme v nejmodernějších podmínkách. Dámy a pánové, je pro nás potěšením prohlásit, že zde oficiálně zahajujeme činnost. Projekt v ceně 15 milionů dolarů zdvojnásobil velikost velícího centra. Ve světě po 11. září představuje NORAD nejmodernější zařízení, využívající poslední vyhledávací, pozorovací a varovné technologie. Naše satelity, případně radary, odhalí jakoukoliv střelu vypuštěnou kdekoliv na světě. Všechny jsou zapojeny do jednoho globálního varovného systému, který zde, v centru korelací střel, sledujeme. Zde je centrum korelací střel, major Hamilton. Jak vám mohu pomoci? NORAD má jako ústřední velitelství za úkol zhodnotit hrozbu a koordinovat vojenské síly, mající za úkol zachytit nebo zneškodnit nepřítele. Nyní se ještě více zaměřuje na vzdušný prostor nad samotnou mateřskou zemí. Každý den bývá nad Spojenými státy v jeden moment přes 10 000 letadel. Od nepředvídaných leteckých útoků 11. září může kterékoliv z nich představovat smrtelně nebezpečnou zbraň. Představujeme úplně poslední instanci. Nepřejeme si, abychom museli zasahovat. Pokud musíme, pak už události zašly příliš daleko. Pevnost NORAD byla postavena, aby přežila nejtěžší zkoušku, atomovou katastrofu. Zkoušku, kterou zatím nemusela projít, protože tak dobře plnila svůj úkol. Na celém světě není bezpečnější místo než právě tady. Pozoruhodný výrok uvážíme-li, že tato pevnost má už přes 40 let. Inženýři, kteří ji navrhli, měli jedinečnou vizi. Vybudovat pevnost, z níž bude možné pozorovat celý svět, ale do které neuvidí nikdo zvenku. Tento vojenský komplex, ukrytý pod 600 metry pevné žuly, čelil během let mnoha technologií, nepředvídatelné povaze téměř 3000 metrů vysoké hory i neúprosné hrozbě náhodných teroristických aktů. NORAD však dokázal udržet krok s pokrokem a změnou charakteru globálních konfliktů. Tato moderní megastavba i nadále hlídá bezpečnost Ameriky i celého světa.